Já nejsem spokojený pro příští rok, protože i můj rozpočet byl dramaticky seškrtán o 1,6 miliardy, včetně výdajů na podřízené organizace, což zejména v případě České obchodní inspekce by bylo velmi nešťastné. Tam já potřebuju přidat a ne ubrat. A myslím si, že je na čase se začít bavit o efektivitě výběru daní a takovýchto věcech, a nejenom o počtu zahraničních zastoupení, jak to dneska probíhá. A kolik teda peněz byste potřeboval proti tomu návrhu, nebo oproti letošku? Vy byste potřeboval asi víc než letošní rok, jak to chápu. Ano, je to necelé 2 miliardy. Čili o 3,5 miliardy oproti tomu, co vám dal pan ministr, nebo 2 miliardy? 2 miliardy oproti tomu, co je navrhováno necelé. Čili zhruba 0,5 miliardy oproti rozpočtu na letošní rok. Kam tedy, kromě té obchodní inspekce, kam tedy ty peníze navíc byste chtěli investovat? No, je to samozřejmě rozvoj podnikání průmyslové zóny. Já musím říct, že v mém případě také bude záležet ještě na tom, jak bude použit ten druhý zdroj, který se na tyhle ty věci používá, to jest privatizační fond. Máme